8 let jsme s nima měli trpělivost. Ale já ti přísahám, že ten 9. se pro ně stane kritický. Průvan svoukl svíčky, noc oblekla kraje kus plývavo. Už mě máš podlíčky, už ti klesá hlava únavo. Zdám se ti a náhle starosti jak kouzem od plavou. Do tvých snů nejdu po špičkách, ztratíš se v mých rajských uličkách.
Máš přece talent na děti. A k tomu vysokou školu. Studio 3. Konec. Nazdar, Dáš. Teď mělo se jít tajně zbytky od večeře. Tak jak jsem řekl, třikrát no, denně pět kapek. Už jsou tady! Nic mu neřekl. Kteří mě přivedli do malé rovně. Kdyby ho Michal s Pepou tak nenaštvali, tak by mi to Albert nikdy neřekl. Myslíš, že bych to měla Michalovi taky odpustit? Kdo chodil v noci pryč? Přece Pepa. Ty Dáš. Ale Gábyně ani slovo. Já už jsem jí to ráno zavolala. On mi to totiž Michal prozradil taky. Kárny. Moment. Co bylo s kočárem? Ale nic, viď. Dost, stop. Tak s vámi, přátelé. Já jsem skončil. Nespal jsem celou noc. Chtěl jsem se vám pomstit. Ale nakonec jsem se rozhodl, že to neudělám. Za rok najdi k sebe. Gabi, nebuď malicherná. Chodil jsi za mnou každou noc, nebo ne? Tak proč nemůžeš všem říct, jak to bylo? Víš, jak bych vypadal po 7 letech manželství. A víš, jak vypadám já? Vidím, že těch třech našich dětí nemáš dost. Ty vidíš ten tanec. Metody mafie budou proti mě čajíček pro batolata. Na kolenou mě odprosí, kamarádi. Už se říká. Nevypadaj, že by měli chuť se před tebou plazit po kolenou. Víš co? Tak já žádný výkupný požadovat nebudu. Co je v tom koši? Nic, říkal to tatínek. Jo, tatínek. Tak, a teď se nikoho nepustíme. Můžu ti něco říct, Alberte? No. Ty jsi příšerný chlap. To víš, někdo musí být nejlepší. Víme v tom koši, náš Matýsek. Ty jsi cvok, Alberte, já už tě mám vážně dost. Michale, Pepo! Já jsem tady! No a co? Snad jsi si nemyslel, že by se s tebou někdo nosil v koši! Je tam Matýsek! To víš, to mi ještě někdy tady něco vlítnem! Zastavte! Zastavte! Je tam Pepole! Berdíku, ty jsi to vymyslel! Ty nedostaneš medaily! Ty si zasloužíš řád!